Hi everyone, ahoj všichni, vítejte u promluvy číslo 15, která se bude zabývat pojetím dobra a zla v našich životech. Já prostě věřím na to, že všechno má v životě člověka svůj smysl. A že i ty špatné věci, co se vám dějou, nebo vy si je pojmenujete jako špatný. Vy si myslíte, že jsou to špatné věci, co se vám dějou. Nebo že potkáte třeba špatný lidi. Jo, že si říkáte šílený, prostě jako nemám štěstí na dobrý lidi a tak dále. Takže tadyhle ty věci vlastně determinují váš život a determinují tu vaši životní cestu určitým stylem. Třeba právě proto, aby buď jste se třeba vraceli na správnou, anebo třeba tohle je ta vaše správná cesta. A ty lidi, kteří jsou vám prostě přihnaný do té vaší životní dráhy, tak oni vám vlastně, byť vy třeba si říkáte tohle, jako to je fakt tenhle v práci, třeba šéf, jo, to je, jsem snad horšího šéfa nemohl dostat, jako to je fakt pitomec, že jo, a tak dále. Ale pak třeba, když v té práci skončíte po 5 letech a jdete jinam, tak najednou zjistíte, že je tam ještě větší blbec a že ten šéf, kterýho jste měli předtím, i když se zdál hrozný, tak jako svým způsobem vlastně třeba až tak špatný nebyl. Teď to říkám proto, že vlastně my, když jsme v nějaký životní fázi, tak vidíme ty věci nějak, máme na ně nějaký náhled, ale za 10 let už je třeba vidíme jinak. A vidíme, že ty špatné věci, co se nám staly, takže díky nim jsme se třeba posunuli v životě tak, že za těch 10 let jsme něčeho dosáhli, jsme někam dostoupali. A kdyby jsme nepotkali tadyhle buď nějaký lidi, kteří byli třeba naši nepřátelé, šli nám po krku, ale díky tomu nás třeba dokopali, že jsme na sobě začali, makat a že jsme se v něčem zlepšili. A to jsme třeba využili za těch 10 let, nebo že se nám stala nějaká špatná životní situace, kterou v tu chvíli jsme viděli jako špatnou, ale ona vlastně ten náš život vykolejila na takovou výhybku, že jsme tím naším vlakem života dojeli prostě daleko dál. A byli jsme daleko úspěšnější, než by jsme třeba byli, než by se tohle stalo. Když by se ta špatná situace nestala. Takže ona je otázka, co je špatná situace. Ono, nebo co jsou špatné věci, špatné životní události. Ono i my sami na běhu toho života to s odstupem pak hodnotíme jinak. Než ve chvíli, kdy se tyhle věci stanou. Takže i my sami jsme schopní reflektovat, že ano, tohle, ať se to jevilo jako špatný, tak nakonec to byla moje životní výhra. A když my sami jsme schopní po x letech třeba to takhle reflektovat, tak si vemte, že prostě lidi, některý lidi třeba kolem nás jsou schopní to reflektovat okamžitě. Takže proto třeba dám příklad ze vztahu s manželství, který mě teďka napadá, protože máme rozvodovost 50% v naší republice, což je šílený. Lidi nemají moc trpělivosti prostě ty vztahy udržet, takže třeba dám příklad 25-letý kluk, 25-letá holka, prostě ve vztahu to nefunguje, chtějí prostě od sebe, chtějí to řešit radikálně, protože cítí, že ta situace je hrozná, jo, říkají, strašný, s ním se nedá žít, prostě životní podmínky hrozný, třeba nemáme peníze a tak dále, vidí to špatně, vidí to v tu chvíli hodně špatně, ale mají třeba nějaký kamarády, nějaký přátelé, který reflektují tu jejich situaci trošku jinak a říkají, hele, vydrž to nějak prostě překlepete, podívej se, jako když to není tak špatný, koho bys hledala jinýho, myslíš, že jako s někým jiným to bude lepší. Ale ten člověk, jak je v kruhu těch svých problémů, tak to nevidí a říká to, víš, že najdu někoho lepšího a tak dále. A třeba není schopnej přestát tadyhle tu těžkou životní situaci a třeba opravdu to skončí tím rozvodem, což je jakoby na té životní dráze, nebo může být třeba obrovská chyba, protože ty dlouholetý manželství, všichni, kdo byli v dlouholetém manželství, vám řeknou, že to není vždycky procházka růžovou zahradou, že procházejí určitýma krizema a že je důležitý ty krize přestát. I, že vlastně i to je zkouška toho vztahu a zkouška toho manželství. A já o tom vlastně mluvím proto, že někdy je dobrý, když máte kolem sebe lidi, kteří vám reflektují tu situaci trošku jinak, tak třeba i dát na jejich názor, když jsou to dobří přátelé, když jsou to lidi, kterým třeba věříte a vidět vlastně oni totiž vidí tu vaši životní situaci z jiného úhlu, jakoby v pokřiveném zrcadle a ono je někdy dobrý vidět to z jiných úhlů, vidět to prostě v jiných zrcadlech, protože oni můžou být vlastně ty poradci vašeho života, který
jak jsem o tom mluvil, tu situaci, kterou vy vidíte špatně, oni vidějí jako pro vás v celku pozitivní. Takže oni vám udělají takovýho toho poradce života a myslím si, že není špatný jim třeba někdy naslouchat nebo minimálně se nad tím zamýšlet, protože pak s odstupem času to můžete hodnotit, že to, co se vám děje špatného, je v podstatě velká výhra. V případě toho vztahu třeba můžu říct, že manželství, který překoná velkou krizi, tak ta krize, když pak skončí, tak ho to naopak třeba může utužit. Naopak může se ta krize být jakoby takovým kořenem vlastně nad kterou vyroste prostě strom, který opravdu bude těžký už pokácet. No a pak si můžeme klást otázku, co je vlastně to špatné, co se nám děje v životě. Určitý filozofický směry říkají, že prostě nejsou vlastně dobrý a špatný věci, že takhle jsme se to naučili rozlišovat my, ale že v podstatě věci pouze jsou, věci se pouze dějou a to přízvisko plus, minus jim vlastně dodáváme my, ale vidíte, že i v tom našem životě, jak jsem vlastně o tom hovořil před chvilkou, že i některým situacím, kterým v danou chvíli my dáme prostě to znamínko minus, tak za 10 let je hodnotíme tím plusem. Což vlastně nahrává tomu, že opravdu se nám nedějou dobrý a špatný věci, dobrý a špatný situace, nepotkáváme dobrý a špatný lidi, ale dějou se nám jenom věci, dostáváme se jenom do situací a potkáváme jenom lidi. Já si myslím, že tohle je krásná myšlenka a když se nad tím takhle člověk zamyslí, tak se vlastně jakoby ani nemůže pak zlobit, nebo nemůže, neměl by se zlobit, nebo může být schovývavější třeba vůči tomu šéfovi, který třeba opravdu není ideální a který opravdu třeba nám jde po krku a je nepříjemný a je často arrogantní a třeba hloupej. Ale zase to přízvisko mínus, tu negativitu mu dodáváme jenom my. On je prostě takový, jak je, a je zase na nás, je to naše škola, je to náš test, jak my se naučíme s takovýmhle člověkem vycházet. Protože když přijdeme jak na něj, když se mu dostaneme na kobylku, tak uvidíte, že třeba i to arrogantní chování šéfů a tak dále prostě mizí, když přijdeme na to, jak s těmahle lidma komunikovat, a když je třeba dokážeme dostat díky třeba našemu chování tam, že oni si prostě tu aroganci už vůči nám nedovolají. A je to o tom, že když se nám děje něco, co my hodnotíme jako špatný, tak je to pro nás vlastně škola, je to pro nás test, je to pro nás zkouška, aby jsme na něčem pracovali. Aby jsme se třeba nějak změnili, aby jsme se posunuli jako lidi.